Tak já děkuji za slovo. Vedle mě už Patrik Gedeon, jak jsme říkali. Můžete nám rychle zhodnotit zápas dnešní? Dobrý večer, děkuji za otázku. Myslím si, že to byl vyrovnaný zápas a musíme poděkovat našemu brankaři Švejďovi, protože tam chytil jasný gól a myslím si, že by to spělo jakoby k nerozhodnému stavu, ale jsme šťastní, že jsme vyhráli a dneska Aritma ukázala, že je velmi silný mužstvo a jsme rádi, že jsme vzadu udrželi nulu. Měli jste dost neproměněných šancí. Co bylo tím hlavním problémem? Tak si myslím, že tam byla zbrklost a i jsme to trénovali 3-2 a ty situace jsme dokázali řešit, ale jde vidět, že zápas je úplně něco jiného než trénink a jsme rádi, že se do těch šancí dostáváme, ale škoda, že to neproměňujeme. Pavel Vávra mluvil o fotbalovém štěstí. Jak to vidíte dneska vy? Přálo vám? Tak stoprocentně. Jsem rád za Pavla Vávru, protože já mu docela jakoby nandavám, docela mu dávám, takže jsem šťastný, že tady tím gólem jsme vyhráli. Já vám moc děkuji za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Děkuju moc, mějte se. Hezký večer, přátelé, a uvidíme se příště.